Holubí dům, což takhle dáci špenát nebo jahody mražený. Jde o nejznámější hity Jiřího Schellingera. Dnes je tomu přesně 40 let, kdy jeho slibnou kariéru tragicky ukončil skok z Bratislavského mostu do rozvodněného Dunaje. Jeho jméno rozhodně není zapomenuto. Jiří Schellinger klamal tělem, zatímco ho ženy milovaly kvůli jeho procítěným písním. On chtěl hrát tvrdý rock. V 70. letech v Československu chtěl žít jako pravý rocker a to mu přinášelo spoustu problémů. Nám se líbí hrabě Drákula. Kdo zná Jiřího Schellingera? Jak se ti líbí Jiří Schellinger? Mně se líbí Schellinger, ale když nespívá, protože chrapčí a babinka se ho bojí. Byl začátek 70. let a s baravou kapelou v pražské kavárně začal vystupovat mladý muž s charakteristicky chraplavým hlasem, jaký u nás neměl obdoby. Právě v kavárně ho objevil Karel Šíp. Bylo mu asi 19 let tenkrát, v bílých džínách, to si pamatuju, v bílý košili, a který zaspíval tak, že mě to opravdu přikovalo úplně jako k židli. Karlu Šípovi se podařilo nedostudovaného instalatéra přetáhnout do své kapely. Začal necelý rok plodné spolupráce. Čtyřměsíční angažmá v Bulharsku, kde kapela nastudovala asi nejznámější Schellingerův hit z pera Zdeňka Svěráka a hudbou Jaroslava Uhlíře, Holubí dům. Jarda Uhlíř se Zdeňkem Svěrákem dlouho nevěděli, komu jí svěřit. A já jsem toho Jardu přesvědčil, že ten hlas toho Jirky Schellingera, který do té doby nic nenatočil, že je to pravý pro tuhle tu písničku. Hledám dům holubí. Písnička Holubí dům bylo to, co tý naší kapele zlomilo vás. Protože, jakmile to slyšeli kluci tamhle od Ringo Čecha, tak jako ho vyhledal Ringo a dal mu lano. Oba jsme chtěli dělat big beat, rock and roll, tvrdší, tvrdý. No a to jsme nedělali. Ani já s Viktorem, ani Schellinger u Uhlíře. Byla to láska na první pohled. Kdybychom nebyli oba zapřísáhlí heterosexuálové, tak jsme se hned vzali. Plásli jsme si a začalo krásných 7 let. Jako paradox se ale může zdát, že do širokého povědomí se budoucí hardrocková hvězda Schellinger dostala až díky televizní estrádě Václava Zahradníka a písni Švihák lázeňský. Sobota večer, to se dívá celá republika. To byly 4 miliony diváků. No a trefili jsme se, udělali jsme Šviháka lázeňskýho. V sobotu ho zaspíval a v pondělí už jsme si psali termíny. To je mamka Jirky teda. No, to je babička. Babička Miluška. Ty je táta hodně podobný, že má takhle tohle celý podní táta. Tady jsou kluci, oba dva. Tady je Jirka, Milan, to jsem já a to jsou moje rodiče. Poslala mě moje dívka pro jahody červený. Jirka byl sice pražské dítě, syn váženého učitele klasické kytary a květinářky, ale narodil se v tomto domě, v Bousově pod Železnými horami. Z toho důvodu, že sestra nechtěla rodit v Praze. Nechtěla jít do porodnice, protože říkala, že by jí to mohli vyměnit. Pamatuju si první kytara, kterou jsem měl, byla od Jirky. Že jeho táta byl učitelka klasické kytary a Jirka vlastně v těch 15-16 takým, že hrál to, co se hraje na kytaru, Paganini, Carcassi. Jiří měl skvělý muzikantský základ. Hrál na kytaru, piano i housle. V roce 1975 byl 4. v anketě Zlatý Slavík a jeho šlágry jako Což tak hledáci špenát nebo Renéja a Rudolf si broukala celá republika. Ale v Jiřím doutnala duše rockera, která měla dát soudruhům zabrat. Prosím vás, jak se vám líbí Jiří Schellinger? No, líbí, potřeba by taky někdy k tří goliči. My jsme s Jirkou začali mít velmi brzy, jakmile jsme přitvrdili, velký problémy. My jsme dostali zákaz třeba v jižních Čechách, jsme nesměli hrát, je tam něco se provedlo, tak jsme okamžitě jeli prostě na Slovensko na měsíc hrát, jo. Jirka byl skvělý člověk, ale on byl Jekyll a Hyde, jo. Když byl střízlivý, tak mluvil tiše, byl umravněný, žvejkal hřebíček, aby byl zdravý, jed obilí, nelhal, ale jakmile se ožral, tak se změnil a byl prostě, byl to bojovník rvavej,
který chtěl napravovat svět pěstma. A dlužno poděkovat taky Frantu Ringočechovi, že vůbec ta kapela dofungovala do té doby, do které dofungovala, protože ty kluky by pozavírali v té době. Vyhodili televizor z okna, převrátili skříň, roztrhali peřiny. To byla krásná doba. My jsme uměli žít. Jsou tam takové ty estrádní věci, které byly natočené právě z důvodu toho, aby Franta Ringočech mohl vyžehlit ty průsery. Letí muži báječní sem k nám, stroje na zem posadí, tleskám. Koncertní sály praskají ve švech. Český hard rock působí jako zjevení. Skupina dokonce přebírá i světové hity kapel jako Black Sabbath nebo Deep Purple. Ještě spí a spí a spí zámek Šípkový. Bylo mi nějakých 12 let a písnička Jirky Schillingera Šípková růžinka mě tak zaujala, že jsem vlastně měl ten pocit, že se musím naučit hrát na kytaru a začít si zpívat. My jsme tenkrát velice rychle pochopili, že bez vlastních písniček to nejde. Já vím, že Uhlíř mě má strašně za zlý, že jsem Schillingera uchvátil a říká, ten Ringo je pěkná svině, já bych Jirkovi udělal tolik hezkých písniček, ale zapomíná, on by je sice udělal, on je umí, no ale Jirka by nepsal nikdy. Počet skladeb, které Jiří Schillinger stihl natočit, je překvapující. Asi okolo 150 a víceméně drtivá většina z toho není vůbec známá. Hraje se jich v rádiu třeba 10 průměrně. Určitě vím, že nesnášel, a vím to i od jeho první manželky, že nesnášel Hlubý dům. Nesnášel je tak strašně, že kvůli tomu ostříhal v bytě kytky jednou. Po těch 4 letech už jsme začali mít každý trochu jiný názor na to. Já jsem se trvával na těch nejtvrdších kapelách. Jirka začal dělat takovou složitější hudbu, jako jo. Nepochopím, že jsem to zahrál, jo, vůbec, tak jo. A teď Jirka apeloval, aby jsme hráli co nejrychleji na těch koncertech. Doslova v předvečer nahrávání nového alba Zemětřesení se ale Jirka nevrátil z pracovní cesty do Bratislavy. Byl 13. duben 1981. Já to vím úplně přesně, protože mě to vyprávěla osoba, která s ním byla na tom mostě v Bratislavě, když on do toho Dunaje skočil, takže ho vyhecoval nějaký mladý kluk z Bratislavy, že frajer se pozná podle toho, ne že zpívá, což takhle dá si špenát, ale podle toho, že skočí z tohoto mostu, to byl duben, rozvodněný Dunaj. Mně bylo jasný, že se vsadili, že neskočíš, skočím, neskočíš ty, tak skočím taky srabe, neskočíš, skočím. No kluk se slíknul do trenýrek a skočil. Jirka měl kožich, kožený boty a týhletý holce dal doklady, občanku, klíče a řekl jí, tady to máš, já tam skočím, ale tamhle někde na břehu už na mě počkej s taxíkem, já tam někde vyplavu. No, skočil v kožichu a už nevyplaval. Smrt známého zpěváka ihned vyvolala řadu spekulací. Emigroval na západ, chtěl jen zmizet, byla to sebevražda, měla v tom prsty STB, se slavili narozeniny, že tam byla i teta Míla, jako jeho maminka. A všechno bylo jako ve oslavě a přišel telefon, že volal Milan, že Jirka je po smrti. Jsme tomu hodně jako dlouho nevěřili, jsme se bavili pořád jako v rodině, že jsou taky možnosti, kde mohl utíct do Rakouska, bylo za komunistů, tak pořád se říkala ta naděje, že do té doby, než ho našli, to, než našli tělo, tak jsme tomu nevěřili. Já prostě nevěřím tomu, že by tohle to udělal. Páč, znal jsem ho v dětství, žádný plavec nebyl. Tělo se v Dunaji našlo až začátkem května. Rodinou údajně nebylo nikdy identifikováno. Máti mě ani neřekla nějak, že jako se něco stalo. To jsem se já dozvěděla z spolužáků ve škole, což teda nebyla dobrá varianta. Samozřejmě jako dcera na to nahlížím, jako na otce úplně, jako na zpěváka, že prostě chyběl strašně. Jo, a doteďka prostě chybí. A chybí i celé generaci fanoušků. Letos by Jiří Schillinger oslavil 70. Tento zvláštní rok dvojitého výročí se tak připomínají alespoň na sociálních sítích ve skupině Schillinger 70. A já po dlouhý době jsem to slyšel, uvědomil jsem si, kolik srdce bylo v tom zpěvu, kolik citu, jak, a úplně mě přijel mráz.
když jsem si uvědomil, jak to byla významná osobnost, ten Jirka.